Jaksen uvádí epizodu ze seriálu Krajní meze. Dokázali jsme, co jsme chtěli. Potře, slyšíte mě? Zřetelně, generále. Tak co tam krucinál dělá? Transformátor potřebuje poupravit, když už jsem tam. Že má. Strhující výkon, gratuluji, Gotře. Byli jsme pěkně napnutí. Jak se cítíš? Můžu to klidně zopakovat. To není nutné. Zkoušku jste složil na jedničku s hvězdičkou. Jsme připraveni na přenos. Můžeme to rozjet? Ahoj na druhé straně. Zahajuji sekvenci. Kód alfa 0019. Vytáhněte mě z té bedny, umírám hlady. Hotovo. Závada není na vašem přijímači. Nesnažte se srovnat obraz. Vysílání teď řídíme my. Nastavujeme obraz horizontálně i vertikálně. Můžeme vás zaplavit tisícerem různých vysílacích kanálů nebo rozvinout jen jeden obraz do křišťálového jasu. A co víc, můžeme vytvořit vizi čehokoliv, co je schopna pojmout naše představivost. Příští hodinu budeme řídit všechno, co uvidíte a uslyšíte. Poznáte bázeň a mysterium,
dosahující z nejzazších hlubin vědomí až po krajní meze. Krize identity. Od nejstarších počátků lidstvo věří v nějakou formu transcendence. Ale až se jednou naučíme vystoupit z vlastního biologického těla, co tím vlastně získáme a co necháme za sebou? Gregu, jak jsem dopad? No, jsi dokonalý tvor. To mi nemusí říkat, spíš chci vědět, jak to zvládlo moje alter ego. Pozoru hodně dobře. Vzhledem k tomu, čím prošlo. Náš přítel na té věži odal 50 kV elektrického napětí. Víš, co by to udělalo s normálním tělem? Jo, speklo by se na škvarek. Podívej se, skoro bez poskvrnky. Úžasné, stříleli jsme do něj, zmrazili ho, vařili, napálili do něj elektřinu a on se otřepe a šlape dál. Představa celé armády? Už je to víc než představa. Komando příští generace. Aha! Takovýhle krasavců hravě pronikne přes to nejzamořenější území. Jaderné, biologické, nic jim neublíží. Náš úspěch mě velice těší. Tedy tvůj úspěch, Kotře. To je pravda. Nestroj, nýbrž ten, kdo ho řídí. Když jsme se tak hezky pochválili, mohli bychom si promluvit o té drobné závadě. Když jsem byl v půlce cesty na věž, ta elektronika v levém koleně zase selhala. Já myslel, že jsi to spravil. Spravil jsem to. Nepřipadá ti tohle jako XT-33? To rozhodně. Ale to není možné. XT-33 byl vyměněn za XT-34. Nebo aspoň měl být. Nerad bych se ocitl ve vodě mezi krokodýly s pochroumanou nohou. Já to nechápu. Byl jsem si jist, že jsem do systému vložil nový podprogram. Něco jsem musel zvorat. Tak to dopadá, když dva dny nespím. Pojď, Píte, necháme tu doktora přemýšlet. Dík. Kotře, večeře je na stole. Jo, hned jsem tam. Co to znamená? Jak se ti to líbí? Zatoužila jsem po večeři při svíčkách. Trocha romantiky nikomu neuškodí. Po čem jsi ještě dnes zatoužila? Milý kapitáne McCoy, mohu vás ujistit, že mám zcela nepoctivé úmysly. Naštěstí pro mě. Chyběl jsem ti. Strašně. A já tobě? Nemyslel jsem na nic jiného. Lháři. Cože já lhář? Nevadí, i tak tě miluji. Ne víc než já tebe. Bože, jak jsem vyhládlý. Ale nejdřív večeře. Fajn. Ty se překonáváš, jako obvykle. Stalo se něco? Ne, opravdu ne. Ne, takhle to nejde. Ven s tím. Dobře, co jsi dnes dělal? Sally... Já vím, na to se nemám ptát. Jak ti chutná steak? Máš ho takhle rád? Je moc dobrý. Vím, že tahle doba byla pro tebe těžká. Těžká. Opravdu jsem se vdávala, nebo se mi to zdálo? Nezlob se. Vím, jak je tahle práce pro tebe důležitá. Nejde o mě. Jde tady především o to, aby bylo na světě bezpečněji. Zní to trochu otřepaně, co? Ne, zní to moc pěkně. Ale dělám to taky pro nás. Je to pro mě prestižní záležitost, protože budu slavný. O náš program se zajímá nejvyšší vedení. Já to chápu. Kdybych tě tak nemilovala, nebylo by to odloučení tak strašné. Poslouchej. Testy jsou v závěrečné fázi. Bude to trvat ještě tak 2 týdny. Až to skončí, vyrazíme na tu slibovanou dovolenou. Do chatky někde na pláži. Nebojím se o dovolenou, lásko.
Já se bojím o tebe. V životě jsem nebyl tak šťastný, jako jsem teď. To mě právě děsí, Kotře. Vždyť tě znám. Jsi nejšťastnější, když žiješ na hraně. Ať už děláš cokoliv, tak vím, že riskuješ. Miláčku, riskantní je vstát i ráno z postele. No tak. Jsem v pohodě. Vážně. Ahoj, Píte. Polekal jsi mě. Mívám ten účinek na ženě. A co, manžílek, máš ho doma? Zrovna jsme snídali, hned přijde. Je mi tak líto, že ti ho pořád odvážím. Neříkej to, když to nemyslíš vážně. Myslíš, že mám radost, když vás rozděluju? Hmm. Dávej mi na něho pozor, ano. A taky na sebe. Strašně nerada bych některého zase ztratila. Přestaň, Sally. Vždyť je to jenom cvičení. Nic víc a nic míň. Říkáš to, jako by na cvičení nepřišel nikdy žádný voják k úrazu. Neboj se, bude v pořádku. Ahoj. Dej ruce pryč od mé ženy. No, kdybych ji uviděl dřív než ty. Jenže jsi ji neuviděl. Tak já... Ne. Počkám venku. Ahoj, Sally. Měj se dobře. Ale, Kitty... Věděla jsem, do čeho jdu, když jsem si tě brala. Věděla? Ne. Jenže tě to v té uniformě tak slušelo. Tak jo. Dej na sebe pozor. Dám, a ty taky. Uvidíme se za pár dní. Pokaždé, když skončíme s testem, máš na spěch, abys mě dostal z kotra číslo 2 zpátky do mého těla. Pověz mi, kde je přesně mes. Neradí tě tam necháváme déle, než musíme. Jak asi dlouho může tvoje mysl bezpečně sídlit v těle androida? O testování mezi mi ani tak nejde. Nějaký zvláštní důvod? Ty máš dnes plno otázek. Čekáš, že si nechám vymazávat mozkové funkce, aniž bych věděl, co děláš? Hele, všechny mouchy se vychytají, to ti slibuju. Generál. Nože, Kotře, jste připraven na další testy? Jo, šoupněte mě tam a rozjeďte to. Včera v noci jsem letěl do Washingtonu. Musím vám říct, že prezident je nadšený tím, jaké děláme pokroky. Pozdravuje vás a vzkazuje, ať se těšíte na velmi slušné ocenění. Ale nečekej, že ti budu salutovat a říkat ti pane. Jsme připraveni a jdeme na to. Připraven, Kotře? Připraven. Poslední šance to zrušit. Děláš si srandu nebo co? Rozjet. Zahajuj sekvenci. Kód alfa 0019. Jsou přetížené. Tak něco dělej. Snažím se. Co se stalo? Já nevím. Pozor.
Zavři to! Otevři ty dveře! Zkuši to, nejde to! Známky rozsáhlého termálního traumatu. Pokožka je částečně zničená, místy jsou popáleniny třetího stupně. Rozsáhlé popáleniny mají střední zónu a okrajovou zónu odumřelé tkáně. Odebírám vzorky. Ustupte, prosím. Sem nemůžete. To jsem já, na kom pracuji. Raději běžte za ním a uklidněte ho. Pust mě tam, Peter. To nemůžu. Je to moje tělo. Mám snad právo vidět, co se s ním stalo. Nejsi doktor, ať se s ním děje cokoliv, ty nemůžeš nic dělat. Jak se to mohlo být stát? Já nevím, Kotře. Olander říkal, že jsou všechny systémy připraveny. Něco muselo selhat. To je konec, co? Nechte nás o samotě. Tak co? Kotře, je mi líto, ale vaše tělo utrpělo rozsáhlé poškození tkání. Celkový rozsah budeme znát až po ohledání. To nemůže být pravda. Nemůže. Dělejte něco. Musíte mě vrátit, slyšíte? Vraťte mě zpátky. To už nemůže nikdo, Kotře. Mrzí mě to. Rád bych si myslel, že to byla nehoda. Buď to, nebo... Nebo co? No, jakkoliv jsme se všichni snažili udržet ten projekt pod pokličkou, je možné, že někdo selhal a provedl sabotáž. Víme o dvou dalších výzkumných programech s využitím androidů v zemích, které nejsou zrovna moc přátelské. Ten, kdo první vytáhne do boje s umělými vojáky, získá naprostou převahu. Chcete tím naznačit, že to někdo udělal schválně? Nechci tím naznačit nic, jen předestírám možnosti, které musíme vzít při vyšetřování v úvahu. Trvám na své účasti při vyšetřování, pane. Ať vás ani nenapadne mě z toho vynechat. Jestli mě někdo zabil, chci být u toho, až ho odhalíte. Je to tak, jak jsem se bál. Elektrický proud zasáhl samotný mozek. Ve velkém i malém mozku jsou těžce poškozené oblasti. A nikdy by se obnovila srdeční činnost, nebylo by to k ničemu. Je mi to moc líto. Co ale teď řeknu Sally? Jak jí mám vysvětlit, že muž, kterého milovala, je mrtvý, ale jeho mysl žije dál uvnitř stroje? Kotře, tvoje ruka. Rozhraní mezi tvou myslí a umělým tělem se začíná hroutit. Tvůj androidní mozek funguje na stejném principu jako lidský. Synapse v jedné oblasti toho, co je v podstatě tvým ústředím pohybu, fungují buď špatně, nebo vůbec ne. Čím to je? To nevíme. Z čeho soudíte, že je to celkové zhroucení? Může to být jen ojedinělý incident. Má pravdu. Ruka je už v pořádku. Věděl jsi, že se to stane, že jo? V počáteční fázi testování na primátech docházelo k stejné degradaci. Chceš říct, že tvé androidní opice měly stejný problém? Ano. Domnívám se, že velký stres po tom raním incidentu degradaci urychlil. Kolik času mi zbývá? 12 hodin, bez rozčilování. 12 hodin?
A potom mi začneš kubat v celém těle? Způsob rozkladu je různý, ale konec je vždycky stejný. Ztratíš postupně, ani ne postupně, vládu nad končetinami. Nakonec ztratíš schopnost mluvit, pohybovat se nebo vykonávat jiné funkce. Dík čertu, Gregu. Věděl jsi to a nic si mi neřekl. A vy jste věděl, že je to riskantní práce? Mělo to tak hladký průběh, že jsem to riziko přestal vnímat. Jsem to věděla. Neznala podrobnosti, ale cítila nebezpečí. Chci vidět a říct, co se stalo. To není moc dobrý nápad, kapitáne. Jaký to vysvětlíš, kotře? Co si bude myslet, když tě uvidí takhle? Můžeme provést pár testů. Když se na to zaměříme, tak možná tu degradaci zpomalí. Jestli nevíš, jak to zastavit, Gregu, tak na to do 12 hodin nepřijdeš. Generále, žádám o povolení promluvit si se ženou. Lituji, ne, kapitáne. Musím si to ujasnit. Chcete říct, že jsem váš vězeň? Kotře! Dodržte mé instrukce a nikdo nebude zraněn. Kotře, polož tu bouchačku, nevíš, co děláš. Nikdy se nehádej s člověkem, který nemá co ztratit, Peter. Dovnitř. Můžem dopustit, aby si zbraň za $2 miliardy běhala po svobodě. Až budem venku, musím do Washingtonu informovat prezidenta a NSC. Velení převezme Butler. Plukovníku, pověřuji vás, abyste kapitána buď dopadl, nebo zneškodnil, a to jakýmikoliv prostředky. Při vší úctě, generále, dokud ten android žije, má kotr šanci. Myslím, že bych ho dokázal přivést k rozumu. Je to zbloudělá střela. Jestli tu akci neprovedete, vy najdu někoho jiného. Prosím, pane. Je tu někdo? Sally. Kdo je to? Kde jste? To jsem já, Sally. Já, kotr. Kotře, co tu děláš? Zasni to světlo. Proč? Prosím tě, udělej to. Kotře? Ty mě děsíš. Promiň, dělám to nerad. Proč se přede mnou schováváš? Jsi v pořádku? Prozatím. Tohle je divné, snad půjdeš dovnitř. Nemůžu zůstat. Chtěl jsem tě jen vidět. Tak pojď aspoň na verandu. Ne, zůstaň tam. Není ti dobře? Zavolám doktora. Kotře, co jdi? Bože, co to s tebou udělali? Ne? Zní to až neuvěřitelně. Jsem první lidský prototyp. Přesněji řečeno člověk, který byl do prototypu vložen jako první.
Proč? Byl to experiment. Převedlo se elektrické pole tvořící mou mysl, možná dokonce i duši, do umělého těla. Ne, to není možné. To je sen. Podívej se na mě. Jsem uvězněný v tomhle mechanismu. Nechtěl jsem, abys mě takhle viděla. Ale v laboratoři došlo k nehodě. A tohle ze mě zbylo. Já teď musím zmizet. V tom případě půjdu s tebou. Ne, to je nebezpečné. Nehádej se se mnou, teď ne. Doďte zbraň, kapitáne! Nestřílejte, sakra! Nestřílet! Vy dva, jděte! Doktor Olender. Máš to doma hezký, Greg. Kotře, to jsi ty. Seznámil jsem se s tvým otcem. Ani jsem nevěděl, že je ve městě. Nikdy si o něm nemluvil. Co děláš v mém domě? Co chceš? Co chci? Tebe. Tady. Samotnýho. A hoď se mu rychle. Nemůžeme s tím něco udělat. Olender už možná na něco přišel. Brzy to zjistíme. Co jsi udělal tatínkovi? Nic. Chtěl si lehnout. Je v pořádku, spí. Je starý, ale i tak on bude žít mnohem déle než já. Tak už mluv, Gregu. Řekni mi, co se stalo. Musíš mít nějaké nápady, teorie, možná scénáře. Ne, nemám, neměl jsem dost času. Já přestávám ovládat motoriku. Ty křiče jsou čím dál častější, potřebuju tvoji pomoc a dostanu ji. Tak nebo tak. Nemůžu pro tebe nic udělat, bohužel. Kotře, ne. Nepleť se do toho. Tohle je mezi mnou. A tím nezádem, co mi to způsobil. Jsem na té straně, Kotře. Co pak to nevidíš? Do toho projektu jsem dal své srdce i duši. Proč bych ho sabotoval? Někdo ho sabotoval, tak kdo? Já nevím. Opravdu ne, Kotře. Prosím tě, Kotře. Kotře, přestaň! No dobře. Dobře, řeknu ti teda, co vím. Způsobil to chybějící zpětnovazební potlačovač. Někdo ho odstranil před posledním přenosem. Kdo? To nevím. Ale máš tušení.
a objevil jsem anomální vzorec v softwarovém vybavení. Zdá se, že někdo odstranil disk s operačním kódem a nahradil ho starší verzí programu. Třeba někdo z techniků. Ne, to by nebylo možné. Nikdy tam nejsou sami a navíc každý má na starosti jen jeden úsek. Nemají přístup k celému operačnímu systému. Jen 4 lidi mají k tomu programu neomezený přístup. Ty, já, generál Chase. Ne. Pete to přece být nemůže, pro boha. Proč ne? Od té doby, co se mnou začali dělat pokusy, se cítil odstrčený. Prosazoval paralelní program a přihlásil se jako další dobrovolník. Ale proč? Proč by tohle dělal? Kdybychom našli vhodného dárce. Dárce? Mohl bys vložit mou mysl do jiného těla? To by šlo? Teoreticky. Ale kde najdeme takového, který by splnil požadavky na kompatibilitu, to nevím. Na to už není čas. Tak zkuste něco jiného. No, je tu ještě jedna možnost, ale to je jenom nápad. Já nemám na vybranou, Gregu. Nevím, jestli to jde. Pokud ano, bylo by to jen dočasné řešení. Tak co? Co je to? Je docela možné, že proces degradace by se zpomalil použitím MEC. MEC? Co to je? Magnetoelektroencefalograf. Pro podpůrné vyrovnání hlavních os neutrálních svazků. Tím můžeme získat trochu času. Je v tom háček. Dá se to zkoušet jen v laboratoři. A celé středisko je pod přísným dozorem. Generál Chase vydal příkaz k tvojí okamžité likvidaci. Musíme najít způsob, jak se tam dostat. Musíme. Prosím? Cizím návštěvníkům není povolen přístup. To je manželka Kotra McCoye. Byla jsem unesena proti své vůli, ale utekla jsem a zavolala doktoru Olendrovi. Poslyšte, můj manžel už není můj manžel. Je blázen a neovládá se. Musíme ho zastavit. S paní ho dokážeme najít. Lituji, ale mám rozkazy. Hele, vy troubo! Já jsem hlava na nejvýš tajného projektu a tohle je nouzový stav. Jestli chcete generálovi vysvětlovat, proč jste si hrál na cínového vojáčka, zatímco byla zničena technologie v hodnotě 2 miliard dolarů, poslušte si, ale vy půjdete mít nádobí. Děkuji. Pevním zatím snímací paprsek. Řekněte mi pravdu. Mohlo by to fungovat? To nevím. Nikdy jsem to neskoušel. Jak se cítíš? Jde to. Ale myslím, že mi nezbývá moc času. Pojďme připraveni. Pomůžeme ti do komory. Neboj se.
On už na něco přijde. Budu s tebou. Budu tu čekat. Prošel přeměnou. Co říkáš na moji novou podobu, Gotře? Buď upřímný. Jsem to opravdu já. Co pak, Gotře? Nepoznáváš svého kamaráda Pita? Ty jsi asi nevěděl, že Greg a jeho pomocníci vyrobili druhý prototyp. Do rezervy. Pro případ tvého selhání. Na tebe budu mít spoustu času později. Jen co si vyvím, už ty s přítelem. Bylo to ze žádlivosti. Je to tak? Nelichoť si. Proto se mi rozhodl zabít. Stál jsi mi v cestě. Byli jsme... Přátelé, Peter, všechno jsme dělali společně. Ty jsi byl vždycky první. Kdykoliv jsme plnili stejný úkol, povýšili vždycky jen tebe. Naučil ses to hrát líp. A tak bych tu hrál jen druhé housle. To, ty jsi ukradl operační kódy. Věděl jsem, že na to někdo přijde. Co tvé pochroumané koleno? Tady nejde o přátelství. Jde o všechny ty roky, kdy mě ignoroval. No, teď už mě ignorovat nemůžou, že ne, kamaráde? Už to vzdej, Kotře. Tvoje tělesná schránka se úplně rozpadá. Vždyť si na tom čím dá tím hůř. Děkuji, Mary. Váš manžel to byl skutečný hrdina. Armáda je mu vděčná. Děkuji vám.
paní McCoyová, velice mě to mrzí. Děkuju, doktore. Jestli mi někdo rozumí, jste to vy. Je to pro vás těžké. Vyrovnávám se s tím. Pít je mi velkou oporou. Rozumím a těší mě to. Miluju tě. Pojďme domů, Kotře. Jeden velký filozof kdysi řekl, snaha zůstat sám sebou je podstatou individuality. Ale až jednou přijde den, kdy se tělo a mysl budou moci oddělit, co se stane s duší? V českém znění Radovan Lukavský, Tomáš Kargr, Oldřich Wiesner, Lucie Juřičková, Jiří Dvořák, Josef Nedorost, Dalimil Klapka, Růžena Merunková, Zdeněk Rumpík, Radana Hermanová, Václav Knop. Překlad Blažena Kukulišová, zvuk Jaroslav Kosán, produkce Jana Trefná, úprava dialogů a režie Jana Vaňková. Českou verzi pořadu Procet 21 společnost s ručením omezeným v roce 2000 vyrobila Česká produkční 2000 AS.